nezbytné technické přípravy máme za sebou. Já jsem předeslal, že to dnešní přemýšlení, které jsem připravil, bude tak trošku hudebně laděné. Když jsem si připravoval nebo pročítal ten text 91. žalmu, tak mě připadalo, že tam jsou takové tři motivy, jako když v muzikálu nebo v nějaké opeře se přechází z jednoho tématu do druhou, z jedné postavy do druhé. A tak bych se chtěl s vámi krátce zamyslet nad tím obsahem tohoto 91. žalmu. Vy víte, že žalmy to jsou písně. Žádné nápěvy se nám nedochovaly, takže jsme teď odkázáni už jenom na slova a ta melodie nebo ten nápěv té písně, ten už je na nás. Proto možná znáte různé zpěvy duchovní, které jsou na texty žalmů, ale ty samotné nápěvy vždycky volí ten autor té písně sám. Ten 91. žalm začíná jakýmsi úvodem. Je to nějaký takový intro, který předznamenává to, co je v tom samotném textu potom jako klíčové. Ta hlavní myšlenka se jako obecně v každé té písemnosti starožidovské nachází na samém začátku. Kdo v úkrytu nejvyššího bydlí, přečká noc ve stínu všemocného. Je to nadpis, jakýsi titulek. A toto souvětí nás uvádí do té písně. Chtěl bych podotknout, že celá ta píseň je možná plná obrazů, které nám už nejsou tak blízké, protože ty reálie před těmi 3000 lety byly úplně jiné, než jsou ty dnešní. My, kteří vyrůstáme v civilizaci, často městské, nemusíme možná žádnou z těch situací zažít za celý svůj život. Dnes není problém přečkat noc, nebo snad jo? Naše noc se od toho dne často liší jenom intenzitou světla, že jo, které můžeme vnímat. Jinak čím dalším se liší. Zatímco tehdy jako noc a den to byly dvě úplně rozdílné bezpečnostní úrovně. To riziko noční bylo úplně jiné než to denní. To je začátek toho textu. Ten první verš je jakýsi úvod, který předznamenává, co v tom je. A teď hlavní výrok, hlavní motiv, hlavní nosná myšlenka. Hospodinu řeknu, jsi mé útočiště, můj hrad, můj Bůh, na něhož spoléhám. Odhlédněme od toho, že zde slyšíme hlavně válečné výrazy, které naznačují, v jakém prostředí se autor pohyboval. Ale možná bych se vás zeptal, jak dlouho vám trvalo, než jste byli schopni v tom vašem vztahu tomu svému protějšku říct, miláčku, ty jsi pro mě všechno. Jak dlouho vám trvalo, než jste byli schopni to říct třeba rodičům, svým vlastním nebo rodičům toho vašeho nastávajícího nebo vaší nastávající. Už nechci bez něho žít nebo bez ní. Chci s ní nebo s ním strávit zbytek svého života. Celý příběh nebo celý ten text toho žalmu se odvíjí od toho, že autor se rozhodl něco říct. Není to zvláštní? Měli pravda, že Bůh ví všecko, co mu můžeme sdělit, aniž by to věděl už předem. Ovšem tady je vidět, že ta podstata není v té informaci, kterou sdělujeme.
tu informaci. Možná ani v tom vztahu někdy není důležité nebo nejdůležitější ta informace. Ale někdy je daleko důležitější třeba jenom tón hlasu nebo výraz očí, které provázejí tu danou informaci. Co se tedy odvíjí od toho, že my jsme schopni něco Pánu Bohu říct? To říkají ty další texty, možná 3. až 7. Jistě tě vysvobodí z lovcovy pasti, z morové rány nejprudší. Přikryje tě svými perutěmi, pod jeho křídly najdeš bezpečí. Štít jeho věrnosti tě obklopí. Nezalekneš se noční hrůzy, ani střel, jež ve dne létají. Morové nákazy, jež se tmou plíží, ani zhoubné rány v čase poledním. Našim dětem už možná budeme muset brzy překládat, co to znamená přikryje tě svými perutěmi nebo pod jeho křídly najdeš bezpečí. My jsme možná, my staršího data narození, jsme se ještě možná mohli setkat s tím obrazem, kdy kvočna roztáhne křídla a přikryje ta svá kuřátka a poskytne jim bezpečí. Nevím, kdo z našich dětí to zažije. Morové nákazy jsou možná už také minulostí. Dnes už jsou spíš alergie, že? Které nás provázejí v životě. Jsou potíže, které možná se zdálo, jsou úplně daleko méně nebezpečné a přesto si myslím, že i v našem životě můžeme narazit na celou řadu jako potíží, které nás děsí, které nás připravují o klid a o pohodu, o radost ze života. Nebo ten další obraz, který je v tom 7. verši. Po tvém boku jich padne 1000 a 10 000 po tvé pravici. Tebe to ale nechá být. Pouze to spatříš na vlastní oči. Uvidíš odplatu ničemných nebo svévolníků podle jiného překladu nebo bezbožných podle Bible Kralické. Už jste někdy viděli scénu z nějakého akčního filmu, zpravidla to bývá v Bondovkách nebo v podobných filmech, kde po tom hrdinovi pálí tucty automatických zbraní, že jo, rychlopalných. Samozřejmě žádná kulka se ho nezasáhne, všechny jenom práší, vytváří takovou stopu, která jenom ukazuje, jak mají špatnou mušku ti střelci, zatímco ten hrdina vždycky unikne bez úhony. Přáli byste si prožít ten svůj život v pohodě, v bezpečí, v míru? Myslíte si, že existuje nějaká kouzelná formulka, která by vás uchránila od každého rizika? Která by kolem vás vytvořila jakousi aktimelovou bublinu, jakou známe z těch reklam, že všechno je prostě, vy jste uvnitř a to, co je okolo, se vás netýká. Autor té písně 91. z knihy Žalmů si to myslí. V tom 9. verši to znovu opakuje. Když Hospodinu řekneš, jsi mé útočiště, nejvyššího, když zvolíš za svůj příbytek, nestane se ti nic zlého. Rána se vyhne tvému obydlí. To je dost odvážné tvrzení, vidíte. Stačí něco říct? Něco říct Hospodinu a najednou je celý život v pohodě. Nestane se ti nic zlého. Nikdy neonemocníš. Nikdo tvůj blízký nezemře. Nepoznáš, co je nemocnice. Co je nehoda na silnici. Nepoznáš, co je pokuta. Nikdy nepropadneš u zkoušky. Nikdy nedostaneš 5 z diktátu. Je to tak? No, nestane se ti nic zlého. Přeci, co je to teda to zlé, co se nám nikdy nestane, když řekneme Hospodinu, ty jsi mé útočiště.
Co vás napadá, když slyšíte tento odvážný výrok? Tam dokonce, jako kdyby na základě toho výroku, té kouzelné formulky, Hospodine, ty jsi mé útočiště, jako kdyby se zmobilizovalo nebe, aspoň to ten autor té písně pokračuje v tom 11. verši. Vždyť kvůli tobě pověřil anděli na všech tvých cestách, aby tě chránili. Na rukou, aby tě nosili, nohou o kámen, aby jsi nezranil. Přes lvici i zmyji půjdeš dál, lva i baziliška pošlapáš. Musím se přiznat, že ani já už nevím, co je to bazilišek. Už jsem ho nezažil ve svém životě, ale nějaký druh draka. Když si domorodci přes step zkrátí, že ho běží z jedné vesnice v Africe do druhé, do jiné a zkrátí si cestu, tak se někdy může stát, že při tom běhu skočí na ležícího nebo spícího lva. Tady dokonce je napsáno, že člověk může šlápnout na lva, na baziliška, na draka, na hada, na zmyji. Je to příjemný šlápnout na zmyji? Já jsem to teda ještě nezažil, ale pochybuju o tom, že by to bylo něco příjemného. Jak to jde dohromady s tím, že autor tvrdí o několik textů před tím, že se ti nestane nic zlého? Nemá asi náhodou na mysli nějaký jiný druh zla? Něco opravdu zlého? Co se tak může člověku stát zlého, když co opravdu ten autor myslí, že je skutečně zlé, co stojí za zmínku. Všechno to ostatní, co jsem diktoval, ta pětka z diktátu, že tomu se pousmějeme. Ovšem nikdy se tomu nesmějou ty žáci, kteří zrovna dostanou do žákovské knížky, že jo, tu poznámku nebo tu špatnou známku. Ale přemýšlejme nad tím, já to nechám otevřené, tuhle tu otázku, co je opravdu to zlé, co nás může potkat, co ten autor myslí, že před čím by nás měla chránit ta kouzelná formulka. Já jsem předeslal, že ten 91. žalm na mě působí jako jakýsi mini muzikál, se tam mění ty scény. Nejdřív je tam jakýsi úvod, introduction, pak je tam ten hlavní motiv, za chvíli je jako zopakovaný. A poslední čtyři verše jsou skutečně velmi, velmi zvláštní. Dokonce je tam úplně jiná jakoby gramatická zase forma nebo jiný čas, jiná osoba tam hovoří. Přilnul ke mně a tak ho zachráním. Poznal mé jméno a já ho vyvýším. Bude mě volat a já mu odpovím. V dobách soužení budu s ním, vysvobodím jej a oslavím. Dlouhým životem ho nasytím. Ukážu mu své spasení. Zatímco ten dosavadní text toho žalmu jakoby mluví ústy toho člověka, který se rozhodl něco říct Pánu Bohu, tak tady v těch posledních čtyřech textech najednou do té hry, do toho děje vstupuje samotný ten, řekl bych, ten garant toho, té kouzelné formulky. Samotný Bůh. A myslím si, že tady hned na začátku toho, té přímé řeči, jakoby toho, té poslední postavy, která vystupuje v tom muzikálu, samotný Hospodin, teď bych řekl, přichází s tím vysvětlením. Co se tedy děje v tom vztahu, že začínají fungovat nové principy, nové zákonitosti. Podle mě je to hned v tom 14. verši. Přilnul ke mně. To je jediná aktivita. Celé to
celé to drama života, které se mění tím, že člověk jakoby něco vyskne, vynese nějaký výrok vůči Hospodinu. Všem tím 14. veršem dostává úplně jiný význam. Tady se mluví o vztahu, tady se nemluví o nějaké formulce. Nemluví se o tom něco říct jenom. Autor té písně vyjadřuje, že pro něj klíčové v tom vztahu mezi člověkem a Bohem nejsou, ta klíčová nejsou slova, ale je to vztah přilnul ke mně. Tak jako dítě se přimkne k matce, jako se lísá prostě ten tvor, který doma vás vítá u dveří, ten čtyřnohý, jak umí projevit ten vztah. Ve vztahu k Hospodinu nezáleží na slovech, ale na tom, jestli za těmi slovy je opravdu pouto lásky. Jiné překlady, třeba anglické překlady, kdybyste si našli, tak přímo říkají o lásce. Jde milovat Hospodina? Můžeme milovat někoho, koho nevidíme, kdo celý život zůstává jakoby ve skrytu, v zákulisí, za oponou. Bude mě volat a já mu odpovím. V dobách soužení budu s ním, vysvobodím jej a oslavím. Člověk, který vyjádří svůj vztah k Hospodinu, možná to nemusí být jako nahlas a nemusí to být ani před diváky. Člověk nikdy už není sám. To je poselství tohoto textu, možná i zkušenost Davida. Předpokládáme, že to je on, kdo tu píseň složil. Přejete si, jako abyste nikdy nebyli sami? Myslím si, že celý náš život je voláním o tom, abychom někoho měli. Měli někoho, kdo nás miluje. Přeji vám, abyste nikdy v životě nešli sami, abyste mohli zažít toho, že se vám opravdu nestane nic zlého, nic opravdu zlého. Abyste nepřišli o život. Abychom nepřišli o život. To je o co jde. Že oznáme to úsloví, když nejde o život, tak jde o nic. Takže ať vás Pán Bůh provází.